My jsme ve válce s Makedonií, ta nám ji vyhlásila na závěr minulého streamu. Což nevím, kde na to přišli, že nám budou vyhlašovat válku, ale dobře. Aktuální stav vypadá následovně. My máme 35 tisíc lučišníků, oni 8, 16 tisíc velbloudů, oni nemají žádné, haha. 7,5 tisíc těžký pěchoty, oni mají 14 tisíc, 13, skoro 14 tisíc jízdy, oni mají 11, 27 tisíc lehký pěchoty, oni mají jenom 8 tisíc a máme 3 slony. No, 3 tisíce. A my nemáme žádný lodě, protože nám je zničili. Myslím, že lodě jsem začal stavět, nezačal jsem stavět. Že? Teď už si dal, nebo nedal, nebo je to znova, nebo teď já nevím, ale každopádně děkuju a popisy. Za Twitch Prime není méně. Za Twitch Prime mám takový pocit dokonce více. Dva Twitch Prime během jednoho streamu. Já myslím, že blbne upozornění akorát. Máme nějaký ne úplně... Jo, to je naše dcera. A ona je nám, vůči nám nelojální. Naše vlastní dcera je vůči nám nelojální. Ty kráso, ta naše manželka pěkně zestárla teda. Šiu, kolik je? 68 nám je. 73. Druhá dcera. Ona možná, protože nebude panovat, tak je asi naštvaná na nás. My můžeme provdat. No, ve 42 to asi pozdě už. Ale už ona je nemocná, co jí je? Jo, má depresi, ok. No, dobrý. Ale ty, jak jsou staří všichni. To se mi strašně líbí, jak oni stárnou. To je paráda. Ok, ta válka. Bílý ty kříček, nazdar, ahoj, vítej. Jo, lodě. Lodě stavíme někde? Jo, tady máme triéry. Triéry stavíme, to je paráda. Nemáme velitele. Kde nemáme velitele? U slonů, ale slony přesouváme. Jo, slony přesouváme. Tady jsme dobili nový území. Já už si nepamatuju, to už je týden zase. Jak jsme na tom tady s lojalitou? Lojalita provincií je v pohodě, guvernér je na tom teda hůř už. Doktor to má naprt nastavené. To já za to nemůžu, za tohle já nemůžu, za to může Twitch už. Tak, tady tenhle ten je v pohodě, akorát mu trošku klesá lojalita, to je dobrý, ale líbí se mi ty provincie, že jim stoupá, teda až na tyhle ty, na ten Decapolis. Proč ten Decapolis, co se jim nelíbí? Co se jim nelíbí? Minus... No, on ten guvernér je na prd totiž. Pythias Philonid. On tam nepřidává příliš mnoho loyalty. My se podíváme na ty jednotlivý města. Bostra, Motana, co to je Bostra, Motana? Bostra, Motana. A pak máme Bostru tady. A na ty populace, protože ty jsou zděšený. Oni nemají... Jo, my tady máme konverzi ještě. Okej. Okay. A to změníme v téhle provinci. A my tam dáme spokojenost. Ne, já nepotřebuji asi aby se konvertovali, protože teď jsme je dobili a ještě tam budeme dávat místní nepokoje, to je k ničemu. Takže lokální autonomii zvedne jim trošku happiness, ale to se, jak se to proměnilo hnedka. Máme tady dva otroky, který bychom mohli ne povýšit, ale asimilovat, protože máme docela dost oratory power a mohli bychom tyhle ty taky asimilovat. Tak, to by teoreticky mohlo pomoct nějak. Že nebudeš stavět lodě, kupíš tam žoldáky a vybavené. Jo, vidíš, to jsme vlastně minule plánovali, co? Tady koupit ty žoldáky. Já jsem hlavně plánoval jako spíš mít takovou obranou válku, protože tohle jsou naši vazalové víceméně. Koupíme tyhle ty žoldáky. Foreign Arise, jsme from Mercenary, jo, to oznamuje tohle stop. A kolik je tady? Tady je supply limit 0, tak žoldáci rychle se přesuňte. než to spustíme. Ale určitě chci i lodě, protože chci přesunout další ty žoldáky, ať se jich víceméně zbavíme.
Proč exiled? Oni byli na cizím území. Co to bylo? Frigia, okej. Tak tam pošleme tam nějaký žoldáky tady od nás. Tohle je čí, to jsou Féničani, to jsou severní, tohle jsou jižní, okej. Okay. Tady máme nějaký žoldáky. Chtěl, zloví všechno včera. Včetně páteře, no, to mi povídej záda, to je děs. Kolik měříš, lorde, schválně, kolik měříš? 6. Počkej, 6. Máme 6 těch. Máme železo. Nemáme. Železo prostě nikdo nechce to. To je, bude muset dobít, no. Ale to se... Zlobí dnes Twitch ještě někoho nebo jen mě? A kdy Twitch nezlobí, hele? Ale dneska mě nějak ne. Takže to je v pohodě. Což je asi jako nejdůležitější, že můžu streamovat. A dneska s Twitchem asi problém nemám. Já si tady chci nechat místo na to. A importovat hlavně nechci, protože budeme zase přicházet do prachy. Máme... Tohle je pitomý, že já se nemůžu podívat na toho Cleomenes, no jako můžu, ale že tady se na něj nemůžu podívat. Já se musím asi podívat sem. Imprisoned Cleomenes. Má vysokou lojalitu. Co všechno má? Odvážný, skorumpovaný. Jo, ale 5.0.4.0 to je dost strašný, jako. To je dost hodně strašný. Dobrá. Na ten přehled těch provincií Aswan klesá. Lojalita. A tady taky všude klesá, ale to je Libya. Proč proba? To jsou tady všechno provincie. No, Libie tady, ale tady podél pobřeží. Nevím, odpauzujeme to, pojedeme, uvidíme. To nechci, Scorn Family, jste mi naprd, papapa. Dneska možná umře ten náš vládce, takže uvidíme. Máme barbary tady, což je... Počkej, kde máme armádu? Tady máme... To je naše armáda nebo žoldáci? To je naše armáda. Tak pošleme na barbary. Vy jdete kam? Břil jsem. A je hrozný, když jdete po týdnu. Protože netočím ty videa takhle po týdnu, protože bylo každý video takhle. Těsně na prd. OK. Jo, to jsou ty žoldáci, který jsme měli a oni se teďka vracejí. Asi, pravděpodobně. Já jsem měl něco ještě spuštěného, ne? Nějakou tu... Něco jsme dali a to mi zvyšovalo unrest. Nebylo to ono. Co tady máme? Není tady něco proti... Něco k loyalitě nebo k unrestu? Popularita game, popularita, morálka... Opinion, Endorse Particle, Stripesman nechci. Trier, Discipline, Cohort, Recruit Speed. Hele, dáme tu ty. To, protože ty si to změní teďka navíc, takže to je poslední možnost to dát teďka. No, poslední úplně ne, ale za chvilku se to změní, bude mít 7. level. Cool, tohle 3 se promění. Ještě 3 setinky zbývají. To měsíčně? Měsíčně se to aktualizuje, OK. Jasně, barbaři. Zautoč se na ně, ne, sakra. No, pojďte sem.
jsme měli počkat, až se tam uzamknou, aby to bylo jistý, ale oni tam jdou stejně, takže to je jedno asi. A my, vojenská tradice, ale můžeme si dovolit vojenskou tradici. Tady já jsem chtěl teda pak dát tu disciplínu těch... Co jsem, já jsem chtěl něco změnit, že jo? Já jsem chtěl rozjet něco jiného. Nebo možná ještě ty triéry dát a pak jet něco jiného. Triéry si teďka budou hodit, když budeme bojovat na moři asi. Ale pak jít tohle, myslím, že... Jo. Protože tady už mě to tak nějak jako asi moc nezajímá. Tak dáme tohle teďka a pak dáme tamto. Tak, tady si zabojujeme. Chce mě Twitchi dnes nasrat. Jo, barbaři poraz... Barně, populace jedna. Tak, tady můžete zůstat, tady 400 supply limit, to je v klidu. A kde máme všechny armády? To by mě teda zajímalo. Tady jsou jední žoldáci. Tady jsou druzí žoldáci, kteří... Jo, on má taky 16 000. Zůstaňte tam. Ne, oni zdrhají. Ne, zapomínám. Jsou tady ještě nějací žoldáci někde, že bych koupil? Nejsou. Tady už je to všechno vymetený. Kolik on má? 57 kohort. A nemá tolik peněz jako já. A nemá tolik manpower jako já. Jo, tohle už prohrajeme, ale... Možná. Tráva je zelenější, co se stalo? Získáváme... Přípravu na válku, efekty... Města. A jo, tyhle dvě města získávají plus 10 freeman output. Tak, no, proč ne? Manpower. To se hodí vždycky. Ej, já jsem nenastavil... Já jsem tam zapomněl nastavit taktiku, oni máme šok, to prkínka. A takže tyhle si... Ale jo, hele, dáme vám sklo, okej, prý, že jo. Tak tyhle žoldáci asi půjdou brzo do hrobečku. Zastav to. On měl želvu, co? Schválně si, i ta druhá armáda bude mít želvu. Nevím, ale pro nás je nejlepší, pravděpodobně bot taky želva. Pro nás je nejlepší taky želva. Máme bottleneck. A není jistý, že bude mít taky želvu. No, má zajíce. A počkej, to není naše, ale... Jo, on velí, aha, on teďka velí a my jsme jako součástí té armády. Okej, zajímavé. Dělejte, přispěchejte tam na pomoc, ale to stejně vyhráme. Easy. Vítězství. Tak nakonec... Nakonec dobré. Tady se můžeme doplnit. Já nevím, jestli teda pokračovat. Já jsem chtěl spíš teda obranou tu válku. Rozhodně tam s jednou armádou nebudu dělat. Nebudu dělat bůhví co. 4 lodě. Já vůbec nevím, jak tady funguje to námořnictvo. Mají nějaký supply limit nebo něco? Nebo jak to funguje? Kolik jako armád můžu dát do té... Pičky, to byly barbaři. Kde jsou zase barbaři? Tady ne. Ne. What? Tady jsou barbaři, ok. Kam jdete? Sem jdete? Teď stoupá do předběžného přístupu hra od vývojářů Hrobaře, co jsem koukal, tak asi jeden z vývojářů teď na začátku do 16. s 25% slevou. Swag and Sorcery. To jsem někde už zahlíd, ale. To už jsem někde zahlíd, kdysi. Se na to pak podívám, no. No a vyhlížím to DLCčko, no, kdy bude. Hele, počkej, takže to byla jedna, to je jedna armáda. První Stratos je tady, druhý Stratos je tady, ok. Třetí Stratos je tohle. Ukazuje to 15 000, ale máme 18 000. Je, tam jsou ty sloni, ok.
Já jim nechci dávat všechny totiž. Jdou tam? Nejdou tam. Tady tam jdou. Ach jo. Takže tak, válka. Máme 13 válečný skóre. Jak to tady probíhá? Hele, ten náš teda... Tak ho jdem podpořit. Jo, podpořit. To tady dobijeme. Musíme dobývat tyhle z ty jejich hlavní... Hlavní města. To města. No města. Hlavní. Ta lojalita... Stále klesá. Tady stoupá barka. Sirtika klesá. To jsou všechny tyhle ty provincie. Proč to klesá? Co jim vadí? Co mají za problém? Jiný, co mají za problém? Spokojenost těch otroků, ne? Asi nebo... Ne. Tahle provincie taky. Tady je ten... My jsme, jo, ne, my máme disciplínu. Měli jsme nějaký ten efekt, který nám dával plus unrest? Myslím, že jo, ne, neměli jsme něco takového. A to já se tady asi nikde nedozvím už. Jak to tak, tady, není to tady? Jo, tady to je. Vojenské reformy, jo, vojenské reformy do roku 511, já jsem si to myslel. Národní neklid plus 2 a warm period. Tak národní neklid minus 2, takže se to nuluje, takže nic. OK, asi. Tak to není ono. Tak proč máme tak pitomej ten? Co se tady děje? Tyrany... Civilizační change... Warm period, toleranci, plus 43. Jo, ještě korupce guvernéra přidává 1,5 k tomu neklidu, OK. A on má kolik? On má 30 korupci, tak proto. Proto, a on tady vládne všemu, že jo. No jasně, tomu všem těm provinciím, který... Aha, tak omyl byla právě vydána do předběžného přístupu. A ah, okej. Okay. Tak to jo. Takže, jo, takže korupce těch našich, kde máme, tady máme, pojď. Guvernéru zvyšuje neklid. To dává smysl. Tak, co je, máme nové technologie, assault ability. Z oratory, chceme něco, než to zmizí, endorse, particles, trade opinion, diplomatic reputation, neighbor, disciplínu. Jsme ve válce, jak se měřme na tohle. Velitel našeho loďstva, kdo bude náš admirál? Tenhle je docela lojální. Ten je z těch Dodeka. To je z Dodeka. Ten utekl vlastně k nám. Jo. Je to bratr Ity z Dodeka. Okay. Tak mu dáme na starost naše loďstvo. A nebo Ptolemaius. To jsme my vlastně, tak to ne. Jemu dáme loďstvo. OK. Je někde napsáno, kolik to přijme?
lidí. A jak se to dělá? Ne. Base metals, to jsou ty naš... To jsou, no, my od deka do deka tady. Co dělají ty kovy základní? Arábia Petrea. Kolik toho máme tady? Máme přebytek. Přebytek nám přidává plus 5 rychlost náboru. No, to se mi asi... To je mi asi k ničemu. Protože dostaneme prachy plus ofenzívu pro lehkou pěchotu. Takže proč ne? Díky. A nazdar Tomáši, vítej, vítej. Okej, okej, sloni se přesunujou. Barbaři nikde nejsou, pokud vím, nejsou. Tady to jsme tak nějak dobili. Tady jde makedonská armáda, takže se tam... Ne, počkej, zůstaňte tady. Ne, zůstaňte tady, počkáme, až se mu uzamkne pohyb a pak tam vlítneme, oni budou mezi sebou bojovat. Tak, bum, tak. A my se připojíme a tím zničíme. Tak. A zničíme, porazíme. Možná ale ne včas, oni to prohrajou dřív. OK. Oj, 20 000ová armáda, tak to už je horší. Pryč. My bychom je dali možná, ty bláho. Teď už ne. Jo, to nestihneme asi. Jsem změnil ten... Jo, to byla blbost! To byla velká blbost. Je to ale poměrně vyrovnaný, teda na morálku. Ne, na počty. Nenecháme mě tady! Androsi! Ryb žoldáci. Jep. Potřebujeme dát dohromady to loďstvo. Hele, vezmeme tady tu 25 000ovou armádu. A půjdem sem. A zkusíme to. Co? Nepřišel si pozdě? No já nevím, začalo to v 19:00. Začalo to později, ale... Nikdy není pozdě přijít. Látka, co dělá látka, sakra? Cloth. Local tax. Tak to ne, to ti nedám asi. A výzkumný body nechci. Co s tím guvernérem, ty bláho? Mě docela štve tady tenhle Jouda. Docela dost mě štve. Jako ono to je, to jsou setinky a tady už to jde do plusu v té barce. Počkej, to jsou naše. Jo, to jsou ségry. A oni se úplně. Jop. Oni se hádají o to, kdo má právo nástupnictví na trůn. Takže. Není čas se handrkovat jako děti. No, jsou to děti. Hele, to je fakt vtipný, že vlastně všichni, kdo nemají jistý to následovnictví, tak mají lojalitu úplně na dně. Ta má 5,5, ta má 26,3. Tenhle má teda vysokou, ale ten je až nějaký kolikátej a tahle má 71, takže těm je to asi uzadele a ty jsou blíž. Můžeme nechat bojovat, to by byla sranda. A oni budou jako rivalové v podstatě jenom, tam nebude nějaký boj. A můžeme stranit týhle z té Oinante, která bude následovnice.
a necháme je bojovat, ať jsou rivalové, nová rivala svoji sestru, to je docela příznačný asi. Hraješ Mudrunner? Nehraju, Tomáši. Ne. Zbičovat. Kde se vzala ta loďka tady? Pičky, bychom získali dřevo někde. My máme dřevo normálně tady někde asi. To tady nenajdu nikde. Počkej, dejte mi někde dřevo. Kde je dřevo? Kurňa, tohle filtrování je taky na prd. Tady. Tak. Nemáme. Nebude to možná, že by to platilo jako na tu provincii asi? To je dost možný. Můžeme tady postavit loď? Ale pedlaj stole. Ne, tady. No, tady. OK. Takže máme teďka aktuálně máme asi 3 města, kde můžeme stavět jedno, dvě a třetí. Kde můžeme stavit loďstvo. Tak já to vyšlo. Na lodí ta jedem, no, jak se to dělá? Attachment do log, click to log, adrenus to attach to... Ačkej. To jsem ještě nedělal. Build road. Já budem odstavit cesty pak, to bude taky peklo asi. Tady nic není, ale. Tady nic není, takže Google je náš kamarád. Imperator Realm, how to load troops onto ships. How do I put ships on troops on ships? Place the ships in the sea, not port. Select an army, right click the ships. Okay. Takže pojďte na moře. No, ale všichni jděte na moře. Všichni, šup. Tak. Tady už se to píše. Wait with... Jsem se... 30 lodí potřebujeme, 30 lodí. OK. Takže 12 lodí ještě. Pět. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bum, čau. Tak, do přístavu zpátky. Tak, to by bylo. Co je tohle? Další věda. Hele, oratory, něco chceme, nechceme asi nic, co? Nevím, recovery bychom tady z toho chtěli asi. Co je tohle? White peace imminent. Já tady, když to dám dohromady, tak bude bílej mír už. Sakra, ale tohle mě tady štve. IP sign and Egypt will keep province of Aegean Islands. To je která provincie? To je tohle to. Jo. Oni o to nebojou totiž, ale teď tam přijdou, takže by to nemělo snad vůbec být v potaz braný asi. Bude zítra stream? Zítra nebude stream, Tomáši, když tak pod videem máš rozvrh streamů. Na aktuální týden. Vždycky, takže stačí mrknout a uvidíš, jestli bude stream, či nebude. Počkej, dítě, já tady mám 6... What?
Lepší víc než míň. Smrt! Magas Magit, slavný to. Máš tady, buví co všechno. 76, na co zemřel. Byl guvernér Arábie a byl strýc hlavního následovníka nebo následovnice a přítel vládce Egypta. Freak accident, nějaká záhadná, podivná nehoda ve věku 76 let. No. Radši nechci vědět ani, co dělal. Tak, a koho jmenujeme novým guvernérem? No někoho ideálně s nižší korupcí, to by bylo fajn, ale to tady bude docela problém. Hlavně máme dost naprt lidi a navíc ty, kteří mají větší finesse a civic, tak mají nižší loyalitu, což je docela blbé. Takže tam dáme asi Antigonose Magida. No, citizen output, build cost, monthly loyalty, to je úplně ideální, nechceš být ještě guvernérem navíc, nechce být. Chce být někdo guvernérem mimochodem, abych mu aspoň splnil přání. Všichni jsou spokojení, všichni jsou spokojení, anebo chtějí být ve vládě, tak na to ti kašlu, tebe, sice má jenom 4, ale loyalita je pro mě přednější, není skorumpovaný a má na tady spousta bonusů, takže ideální. Ideální stav. Jo, nebude stream, můžem na pivo. Z východní delty, to je tady, nebo jo, jo, chce tohle, to, co to dělá? Research points plus 1%. A dám to Freeman output. Peníze máme, nějaký jsme v plusu lehce a navíc Freeman output asi nepotřebuju, protože máme docela dost lidí v plusu. On to dobil, ten parchant. Pojďme to dobít zpátky. Ale jsme mimochodem jako v plusu. War score. Oko. Tak. Bla. He recently completed marvelous design for new nová pevnost. Masterpiece behalf of a state, however, such a right investor. Takže, buď to můžeme... on navrhl nějakou novou superpevnost, je krásná, tohle z toho, buď to můžeme skonfiskovat pro náš stát, takže on získá lojalitu, což už tak má vysokou, a město Nakala, což je kde? Nakala. Ale proč ne? Tam jsou barbaři hodně. By se hodilo docela. Získá pevnost, anebo získáme 80 peněz a on získá 100 peněz. Pojďme pro pevnost. Tak, máme tady pevnost. Jo, cool. Akorát se vůbec nezobrazuje na té minimapce. Nebo na té mapce. Tady by měla být takhle zobrazená pevnost. Jo. Tady máme ještě obchodní cesty nějaký volný, ale to je asi jedno. Gemstones, ne, to nepotřebujeme. Tak, tohle dobijeme zpátky. Kde jsou ty další lodě? Tady se staví jedna a tady se staví další. No proto. Už jsem se lekl, že nikam nejedou. Jo, a ještě jedna a budeme mít 30, takže tam vtrhneme na ně. A jinak lojalita. Jo, už se to tady začíná zlamovat trošku. Tady to začíná stoupat. Tady už je to na 100. Některý jsou furt jako nelojální lehce, ale 500 není úplně tak strašného. Tak, teď je otázka, co si vybereme za tady jako nějaký znamení či požehnání, nebo co to je. O požehnání v podstatě. Máme disciplínu, agresivní expanzi, to bych chtělo, co? To máme strašně velkou. To bych chtělo. Dáme od dia požehnání. Yes.
Tak, hele. Jo, všichni jste v tom, pojďte na moře. Pojďte na lodice. Aha! Mají attrition, jo? 1% na moři. Wow, to je hnus. A my musíme zajet někam semhle. Což bude docela... To jsou naši spojenci teda mimochodem tady, kosáci. A ty triméry tady ještě, co se nám dovyrobili, tam jedou k tomu. Ach jo. Máme peněz dost, ale nemáme moc příjmy. Já teďka nechci úplně utrácet za budování nějakých staveb, budov, něčeho. Je zbytečný asi. Zprav si ty duely, už třetí v řadě mám win. No, máš štěstí, no. Hold, máš štěstí. Tak, můžeme to udělat takhle? Můžeme to udělat takhle. Kolik on má těch triér, Makedonec? Makedonec, kolik máš triér? 15. Kde máš 15 triér? Já, že bych se na něj podíval. Friže má hodně triér. Jo, oni se přidali k tomu, jo, automaticky. Tak, tady máme ty naše žoldáky ještě, ty by taky mohli se zapojit. Ty by mohli zabrat přístav. A my budeme hledat makedonský triéry. Autosave. Ještě nám tady připlouvají nějaký. Ono jich bude připlouvat ještě víc, oni jsou tam furt nastavený ve výrobě. A věda, sponzorovaný tohle, Sacrifice to Ghost. Aggressive Expansion, yes. Potřebujeme. To tady zvládne, můžeme jít dál. Štěstí ve hře, neštěstí, no však víte. V práci? Jo, Mumlinko říká v práci. To je taky možný. Tady má triér, tady má těch 15 triér. Je tady uzamk... Tady, hele, vytvoříme blokádu, no to víš, jo, blokádu tady vytvoříme. Jo, dva... 20 000 armáda. Čekej, co ten náš... Wow! Pojďme sem. Kam zdrháš? Zůstaň tady, ať bojujeme. Jajks, on jde na nás. Hele, máme otroky. Limane Barke, to je naše, nebo ne? Je, to je naše. Vítejte doma. Doufám, že se vám tady u nás bude líbit, otroci. Jo, v práci samé neštěstí. Já už tam nechcu. Hele, teď otázka. Zůstaneme a budeme bojovat? Či radši zdrhneme, nalodíme se a... To. A nebo víte, co bychom mohli udělat? Poslat tuhle stu a ještě si to tam stihnou do boje. Tam nestihnou. Tak se otevři. Se ten chtěl otevřít. Máme phalanx. Musíme porazit tohle loďstvo. Budeme důvěřovat našim pozemním silám, že to zvládnou. Wow. No longer will Alcimenos Penate be known as a man of inaction, all people's friend or foe shall allow the name of Alcimachos the Conqueror. Dobyvatel. Alcimachos dobyvatel získal ambice. Doby Arábia a Cinus, okej.
On je velitel té sedmé armády. A dobrý přítel guvernéra Sýrie. K vítězství! A my jsme vyhráli. Ztráty ale byly obrovské. Jak se to u něj projevilo, ten Conqueror? Co to dává? 10 prominenci, Assault Ability, ok. Tohle bude už voříše. Ne, ale vítězíme, úplně s přehledem. Jak to, že vítězíme s přehledem? Phalanx, Phalanx. To jsou velbloudi, za to může určitě velbloudí jízda. Imhotep, jedle, Imhotep. Vojta, tož zdarec jak svíňa, tož zdar. Nazdar Vojto. Vítaj. To prosím. Imhotep, Imhotep. To zvládneme úplně v pítku, Makedonci. Haha. Na Egypťany nemáte. Imhotep. Výborně. A zabili jsme 6000 vojáků, přišli jsme jenom o 3000. Tak, a my bychom je mohli pronásledovat, ale už jsme u zamknutí, to je škoda. A oni, my je stejně nemůžeme vychytat, myslím, že protože oni jsou v ústupovém režimu, takže olympijské hry, hurá. Koho tam pošleme? Generála první armády asi úplně jako ne. Výzkumníka tam pošleme. Nečkej, jak se jmenuje, Leonatos, to tam pošleme, tak. Vítězství na moři, porazili, zničili jsme všech 15 trier a zajali admirála Simiase Socislida. A nestratili jsme ani jednu trieru. Krásné to vítězství. A nevítaný dárek. Ježišmarja, zase Ahmit stavěl sochu mojí a je hnusná. Přijdeme o popularitu a to mi je asi jedno, když mi 77, jestli jsem populární nebo ne v tomhle věku, je vám, myslím, že tak nějak všechno jedno. Stačí, když se probudíte a povlečení je suchý. Admirál byl zajat. Admirál byl zajat a tak to jsem nevěděl. Pravým tlačítkem nový... Můžeme zbičovat ještě. Můžeme zbičovat. Přijdeme o dvě popularity. Simias, on přijde o lojalitu. On je lojální vůči nám, nebo co? Snad. Dobrý. Tak. Rozprášená makedonská armáda na souši, rozprášeno makedonské námořnictvo na moři. Wow, 11. Ale ta lojalita, to je hrozný, co chceš být, spokojený, epiproxenos, to ti nedám, kamaráde. Epandros Kenamid, Kenamidové byli vždycky v pohodě a stoupá mu trošku lojalita, je 8, to je dobrý, to tam dáme. Co Mumla je tu? Mumla tu je, Mumla se chystá do práce. Koule, je tato hra zdar? Ma? Včera určitě, dneska ani náhodou. Hele, Koule, já myslím, že to nebylo ani včera zdarma. Nechci ti do toho kecat, Koule, ale myslím, že ani včera to zdarma nebylo. Tak, my jsme to tady dobili. Problém je, že máme fakt solidní ztráty v těch armádách. Teď otázka, jestli se vrátit do... ...do přístavů. Nebo k našim spojencům, či... Či pokračovat v dobývání. Otázka je ale zase na druhou stranu.
jestli můžeme si něco jako nárokovat. My si můžeme nárokovat 880 peněz. Jo. A města myslím, že žádný, co? Hele, dá se to vyfiltrovat podle toho, který můžu claimovat, nebo? Počkej, jak Trácie? Jo, ona se k ním přidala. No to je hnus. A je hnus. Města nemůžu, protože na to nemám claimy. Ale můžu získat 800 peněz. On je tam cooldown, pánové. Jo, tak doktor se to může otáčet jen tak, aby se tvářil, že tam umlé. To bych mohl, no, jakože předstírat, že je ještě naživu a že je všechno jako obvyklé a... Řekni něco. A já jsem umlinko. Ne, tady víte, to slyšíte to všichni. Tak, jo. Jedle říká, že je rád, že nejsiš v chatu, že má klid aspoň. Ach jo. Hele, tady není ta, tady není pevnost. OK, já myslím, že tady je pevnost. Žoldáci sem. Co, uzavřeme ten mír? Protože já se tady nechci pachtit, my jsme to, hele, já si musím odskočit na malou, ale my jsme se ubránili, můžeme získat přes 800 peněz, to je krásný, a já hlavně ale potřebuji začít válku s kušem. Železo! A případně to tady takhle jako dodělat zase, takže Makedonie to mě překazilo plány spíš. Nazdar, Jose, vítej! A nic neřekla? Ale řekla, když jste to slyšeli, ne? Tak zatím, ani to s ní nehne. Zatím teda, co budu pryč, tak se nějak vyjádřete v chatu, jestli jako pokračovat v téhle válce, což mi přijde docela zbytečný asi, a nebo jestli to ukončit a jít zase a rozjet to dneska proti kůši. Co? Co vy na to? Tak já dostu za chvíli zpátky.